Tak já vás všechny zdravím. Dneska se jdu podívat na jednu fotopast, kterou jsem dal ke Zevčinoře. Je už tam asi 3 neděle a to stačí. Tady je vyběhnu na kopeček nahoru. Tady bývá takový krásný les. Teď je strašný. Já jsem kousek popošel. Nechal odpočinout rukám. Ale kilo je kilo. A tady hlavně chci ukázat, jak se to tady obnoví. Tady máme takový divoký nálet bříz. Tadyhle. A tadyhle. Na té levé straně. Ještě před pár rokama. To byly takový malinký sazeničky. Borovíček. A podívejte, jaký už jsou. Někteří mají už 2 metry. Jak to uteklo, jako voda. No, tak když to tady osázej, to je nádhera. Ale koukejte, jak to vyrostlo. Něco se mi zapotilo, jestli to není čočka. No, samozřejmě, musím to vyčistit. No, čočka vyčištěna a můžeme pokračovat. A jde za tu zatáčkou, až projdem. Je takový flek, jde z toho modráci jako první tady. Tak se podíváme, i když po tom suchu, co bylo, tak o tom pochybuju. No ale, na to nic nedám, abych se nepodíval. Když se mrknu dolů, na rybník, no jo, ten je. Tady musím dávat pozor na pěšinku. Ten je. No tady lenc. Budu muset slíct dolů. A možná, že tu kameru vypnu, protože se musím držet. Tím si stáme dolů. No, já to zkusím natočit. Nejlepší jsou ty borové šišky. Jsou nejhorší.
jsou ty šišky, ty jsou na hromadě napadany. No, a tamhle, co jsme šli. No a teď to začne. Mně zdálo, že to je zapocený. Tak hej dole v ty rokli, tady je pěkně, chládek, a až vlezu dáme nahoru, tam to bude horší. Držet kilo v ruce, je to znát. Musím to přihazovat z jedný a druhý furt. Odpočineme. A jdeme dál. Ale už ještě pár metrů. 50. Budu nahoře. No, ale už pomalinko a jistě se blížíme. Nože. Aby taky bude něco vidět. A stín. Máme zase bez sluníčka. Zase to budu přitmavovat. Ale co. A tady už teraz musím přitmavit. Podívejte se, jaký tady byl krásný les. A je to samá souš. Samá souš. A podívejte. Jeden klacek přes druhý. No a přesto se musím dostat. Aby to žádná sranda. S tím foťákem takhle v ruce. No. A tohle mi nepomůže ani stabilizace. Musím kouknout, kdy to bude nejlepší tamhle. A jsem mohl slíst tadyhle tudy. A já jsem mohl slíst. A příště si to budu pamatovat. Když sem zase něco dám. Asi jdeš taky. Tam se nasek. Aby se taky neroztrh. Mundur.
Já musím nějak projít sám, protože musím ještě vejš. A tadyhle nějak vlastně nějak prolezu. Tadyhle. Je to bude nejlepší. Leží. Jsem zvědavý, že to tady přijdou vykácet. To no. Hlavně, aby tam ta kamerka vůbec byla. To je hlavní. Jo, je tam, tak to je dobrý. Podíváme se, jestli tam něco je. A tady máme tu noru. Ale se podívejte na ty datumy. Já blíž nepůjdu, já to také přiblížím. 1885, 1884. Jsou datumy 1896, 20, kdy tady byl ostřelený jezevec. 1871. Pěkný, ne? To jsou pěkný datumy. A to člověk musí. A to člověk musí zaznamenat. A někdo to tady střílil, asi nožička. On tady byl taky nějaký hřích a hájence. A tady máme vlastně vlastní noru. No. Já půjdu, nebudu se zbytečně zdržovat. I když mám jezevcům, to je jedno. Tak zatím. A když něco na ty kameře bude, tak to vlastně na konci videa uvidíte. Zatím ahoj.